Čau, já jsem Marta, člověk žijící s roztroušenou sklerózou a dnešní video bude trošku speciální. Nikdy bych nevěřila, že to budu natáčet, ale natáčím. Martinka jede na dovolenou! Ne teda do zahraničí, jak si všichni možná mysleli, že třeba poletím letadlem nebo takhle. Bohužel to ne, to je trošku složitější se mnou to cestování, ale o tom chci natočit potom samostatný video, jak člověk s roztroušenou sklerózou může cestovat a tyhle ty věci. A já teda jedu na Moravu a už se na to hrozně těším. Sice tam bude horko, větší než jsou teď, ale společně to zvládneme a bude sranda, budu vás provázet každým celíčkým dnem. Jdeme tam vlastně na 10 dní a už se hrozně moc těším, takže vy se máte na co těšit, já se těším a pohodlně se usaďte a pojeďte se mnou. Každopádně jste si mohli určitě všimnout za mnou té krávy. Ten, kdo mě zná víc, tak ví, že miluju krávy. Je to velká pravda, já je miluju. A tohle je piškot. A minulý rok jsem se ho právě na naší dovolené společné koupila a pořídila. A bylo to hrozně skvělý, bylo to hrozně fajn. A jméno piškot mu dala Verunka. A od té doby je to prostě piškot, takže možná si piškota vemu sebou, ale jelikož je veliký jak blázen, tak spíš asi možná ne a nahradím ho menší variantou, nějakou jinou kravičkou, takže tak, ale piškot je prostě úžasný, já vím, že jo. Každopádně chci tady udělat veřejnou omluvu všem těm, kteří vždycky se těší na moje videa a teď dlouho nic nebylo. Omlouvám se, bylo toho na mě trošku moc, vy, co mě sledujete na Instagramu, tak to víte. Každopádně se omlouvám Alenky, babičce, tímto vás zdravím a doufám, že už tenhle můj YouTube kanál bude nějakým způsobem víc aktivnější, ale chtěla jsem ho rozjet, takže určitě se rozjede a bude tady víc videí, takže nemáte se čeho bát. Ještě co mám, tak mám velký dilema, jelikož vidíte, že já spím s plišákama spousta a nejradši bych si je vzala všechny, ale je mi líto je tady prostě nechat a já nevím, kterýho si prostě z nich vzít, ale asi si vemu tohodle z toho, protože nemá ještě jméno, takže když tak můžete psát dolů do komentářů jméno, dostala jsem ho od Ilči. Ilči, jestli tohle vidíš, tak zdravím tě a děkuji ti za něj. A tohle je prostě takovej mini piškot, jo? To je takový mini piškot, jenom trošku jako takovej buclatej, no, malinkatej. A tady na mě kouká úplně taky, že by se mnou nejradši jela, já to úplně vidím, Ježíši Kriste, teď vy budete psát, jaký šílenec jsem a že musím být hrozně mimino, jako ve 21 letech, ale nevadí. No a každopádně beru si asi ještě i ten polštář, protože se mi na něm strašně dobře spí. Tak jo, my za chvilku odjíždíme a já se jdu zeptat ségry, na co se nejvíc těší. Ségra, na co se nejvíc těšíš? Tak jako na všechno, je to prostě dovolená, tak já nevím, tak tobogány tam budou, příroda, to je to hezký, no. Budeme dělat bordel v bazéně, to tam rozbijem zas. Zeptá, jak moc náročné je cestování, tak hrozný. Musíme dělat kvůli mě zastávky, ale co by pro zdraví své dcery rodiče neudělali samozřejmě. Každopádně moje nohy už začaly totálně brnět a byly prostě úplně takový napadnutí, takže jsme zastavili, udělali jsme zastávku. Každopádně moje papučky si myslím, že dobrý. Cestujete v papučích? Dejte mi dolů do komentáře vědět. Na žádné cestě nesmí chybět kapučínko, prostě kafíčko. Majinký. Jo, my po 3,5 hodinkách už jsme dorazili na místo, už jsem se těšila, byla to náročná, dlouhá cesta,
a jsme ubytovaný teda v kempu, pohoda u Znojma a strávíme tady krásných 10 dní a vy se máte na co těšit. Tak jo, já už jsem hezky pěkně takhle zabydlená, tady takhle budu spát, tady mám hezky připravený tablet na to, abych se mohla koukat na nějaký film nebo takhle, protože já nedokážu usnout bez filmu nebo bez něčeho. Vím, je to strašný, měla bych to změnit, ale nevadí. Každopádně tohle je naše oficiální první noc a já už se těším na všechny ostatní dny, které tady prožiju, protože má být teplo, má svítit sluníčko, má být nádherně, sice se asi možná už kvařím, protože horko nezvládám úplně nejlíp, ale bude to sranda, bude to super, takže tak a pro dnešek už dobrou. Takže krásné dobrá ráno, já už jsem vzhůru. Máme asi 7:30, takže za chvíli si budu brát léčbu, každopádně tahle noc byla super, užila jsem si ji, bylo to fajn. A prospala jsem se i čekala jsem, že nebudu spát, protože po dlouhé době spaní v karavanu, ale spala se dobře, takže super. Já jsem si vyrazila hezky pěkně takhle na brusle, já jsem dlouho na bruslích nebyla, teď teda jedu z kopce. Takže jako jedu jakoby obloučky, abych nehodila hubu, ale je to hrozná sranda a já to tady miluju, protože ta příroda, to je prostě skvělá, jako. Sice tady je kukuřice, ale opodál jsou sady vína, vinice jsou tam, takže tak, ale užívám si to tady, je to super, je to fajné. Jdeme hrát tenis. Tenis a je to hrozná sranda, ale jako hrozný horko, jako musím říct. Škvařím se tady, ale hraní tenisu je hrozná zábava, hrozná prdel, protože prostě jako děláte přitom všelijaký pohyby a tohle mě hrozně baví. Takže teď jsem zjistila, že nedaleko nás jsou vinice, takže se tam jdeme podívat, jukneme se tam, uděláme pár fotek a pak asi se vrátíme zpátky do kempu. Tak jo, dneska nás čeká krásný den, si myslím, protože máme dneska v plánu jít do motocyklového muzea, potom se jít podívat na Vranovskou přehradu a jet s párníkem, takže já si myslím, že dnešní den bude hodně nabitý. If I'm
jsme teď přijeli hezky pěkně po hodinové rozplavbě Poseidonem a bylo to úžasný. Užila jsem si to, po dlouhé době jsem jela párníkem a bylo to skvělý. Tak jo, dneska nás čeká výlet na motokáry. Docela se těším, mám z nich respekt, bude to sranda, určitě. Ale už se těším, protože zažiju zase jinou zábavu, bude to o něčem jiném a bude to velká sranda. Není to živý, ale já to miluju. Ty krávy prostě tady všude. I love it. Tak schválně, kdo může říct, že sedí na lavičce, která je jako kráva? Já. Je to hrozná sranda. Sedět prostě na lavice, která je fakt jako kráva. Sice neživá, ale je to roztomilý. Pamatuje si ještě někdo z vás tuhle legendární hlášku? Mám dělat já? Víc keše nemám, já mám jenom kreditky, tak co mám dělat? No tak najdi nějaký bankomat, no. Jirenko, tady nejsme v Monte Carlo, my jsme ve Višňovém. Ty seš chlap, tak něco vymysl. Tak přesně tam dneska jedeme. Ve Višňově bylo sice fajn, ale tady bude mnohem líp. Už se těším, až skočím do té vody a my tady máme krásných 33 stupňů. Je to horko, jo je, ale dá se to přežít, ale už se těším do té vody. Nikdy nesmí chybět bílá krémová z automatu, prostě láska mýho života. Tak jo, máme aktuálně nějakých 8 hodin a 8 minutek a dneska to byl poslední den, co jsme, takže už balíme věci a odjíždíme. Směr Jižní Čechy, bylo to tady krásný, myslím si, že dovolená byla plná dojmů, zážitků, byla hodně nadupaná, bylo to super, bylo to fajn. A zase za rok se vidíme ve stejném kempu, snad už i s více lidma. Tak zatím, ahoj.